Tak pěkné poledne, a dopoledne, whatever. Takže vítejte u Robsonovy kuchyně 101. Dneska se budeme připravovat řízky. Mám tu připravené dva nakládané řízky. V česneku včera odpoledne mi maminka naložila, pěkně naklepala, nabuchala dej česnek. No a dneska mi to nechala ohladu a řekla si, jak si udělám oběd. No a jelikož já nejsem čuník, abych si dělal třeba maso na olej, v tuně olej, protože to je prostě hnus, podívejte se, jak je to škaredé. Ale fuj, nechci žádný škaredý olej. Tak jsi si tady předehřál toustovač. Skutečně to toustovač, takže nyní tady vezmu řízeček. Je třový, nádherný. A položím ho zde. Do mojeho toustovače. Já vlastně úplně nějako tam dám. A můžeme začít pect. To krásně syčí, to se to masičko peče. No tak, počkáme si, no. Uvidíme, co z toho vypadne. Tak, už nám uběhly 2 minutky. A po 2 minutách už tady masičko pěkně syčí. Tak se podívám, jak to vypadá vevnitř. No, krasavec. Už to pěkně zbělalo, to maso. Tak ho obrátíme. To je luxus. To je luxus velebnosti. Tak pokračujeme dál. Všechno teda samozřejmě probíhá bez oleje, bez tady másla, bez všeho. Prostě je to naložené v česneku a všechno, co se z toho škvaří, je ten tuk v tom mase vepřovým. Asi, bač, to je prý prorostlé tukem, ono teda i vidět, ty bílé čáry jsou asi tuk. No takže to všechno škvařím ven a za chviličku se ozvu. Tož tak, další 2 minuty utekly. Maso už mi tady voní po celé kuchyni. No, krasavec. Už se nemůžu dočkat, až se nacpu. Jenom pořádně ještě vysmažím. Jinak teda celkový čas je zatím tak 4-5 minuty. Čili abych nejedl úplně syravé maso, tak to nechám to ještě na další 2-3 minuty péct. Smažit. Toustovat. To bude toustované maso. Toustované vepřové maso. Vepřový řízek. Česnekový. Obyčejně se dělají česnekové topinky. Já dělám česnekové řízky v toustovači. Takže asi tak. No takže, 8 minut už uběhlo a maso mi už tak jako, už jen tak slabě piští. Takže to maso buď za chvilku vybuchne, anebo už je prostě hotové. Když se podívám. No a z masa máme krásnou topinku. Je to fakt luxusně, už se nemůžu dočkat. Ještě se podívám, jestli pak je to vůbec, jestli se teda jest. No to já nevím, jak to dělám s mobilem. To nevím s mobilem. Když to rozříznu. A ještě trochu syčí. No to je krasavec, to už je upečený. No, tak to by byl první řízek. Můžu vlastně rozříznout tady. Nevím, jak to bude vidět. Tak, mobil, že jo? No ale jak vidíte, maso jako víno. Nebo tak něco. No tak ještě druhý řízek. Takže to bylo pro dnešek z mojej kuchyně a já se zase někdy přihlásím. Takže zdravíčko.